Všichni moc dobře známe trend moderní doby. Jedno filmové studio za druhým stále více prosazuje diverzitu, což není vždy ke škodě, ale je to absolutně nesmyslné, že právě na úkor téhle diverzity obětují epickou či důležitou postavu, nebo dokonce celý děj. Všichni se asi shodneme, že Vykoupení z věznice Shawshank je skvělý film. A hádejte co, hlavní roli hrál černoch, Morgan Freeman. Zahrál ji božsky a nikdo proti tomu nemůže říct ani ně. Další skvělý film, Skrocená hora, je o homosexuálním vztahu. Skvělý český seriál Most je zase o LGBT. Pokud se vám tyhle a jim podobné skvělé filmy nebo seriály nelíbí jenom proto, že je v nich diverzita, tak mám pro vás smutné zjištění. Opravdu asi budete homofobní. Nicméně trendem poslední doby je prosazování téhle diverzity na úkor děje, na úkor postav, předlohy, na úkor zkušeností či znalostí herců nebo štábu. Zkrátka, na úkor všeho. Všichni asi známe klasické Netflixové mýmy o tom, jak dokážou i z Adolfa udělat černého transexuála. Já jsem si však kladl otázku, proč? Proč se tomu tak děje, když to prakticky odevšať schytává jen a pouze kritiku? První mou myšlenkou byly samozřejmě peníze, protože prachy vždy až na prvním místě. Každý velký film je vytvořen proto, aby generoval zisk. A tak jsem myslel, že třeba ona diverzita napomáhá k větší sledovanosti a tím pádem k větším ziskům. Po chvilce hledání jsem ale zjistil, že to není ten případ. Ve vyhledávači na mě však vyskočil ještě jeden odkaz, který, jak se zdá, může být prapůvodem tohoto nového trendu. Není to nic nového a možná jste o tom už slyšeli nebo četli. Já to však objevil až nyní a tudíž i tohle video. Akademie filmového umění, která rozdává nejprestižnější ocenění, Oscary, totiž někdy v roce 2019 nebo 2020 vydala seznam pravidel, která budou platná pro zařazení filmů do jejich soutěže. Tato pravidla budou platná až na 96. slavnostním udělování Oscarů, tedy v roce 2024. A řeknu vám rovnou, že kdyby tato pravidla platila už dříve, Pán prstenů by nezískal jediného Oscara, Titanic by nezískal jediného Oscara, nebo legendární Amadeus by nezískal ani jednoho Oscara. Pojďme se tedy podívat přímo na web Filmové akademie o tom, co tahle pravidla říkají. Tahle pravidla jsou rozdělená do kategorií A až D. Ačkové filmy jsou prostě to nejlepší a nejdražší, co kinematografie daný rok vytvořila, a Dčka jsou jenom prostě Dčkové filmy. Pro Dčka, pro onu nejnižší kategorii, platí následovné. Aby byl film považován za Dčkový, musí splnit následující. Studio nebo filmová společnost musí mít několik výkonných zástupců, kteří spadají do následujících skupin. Ženy, rasové či etnické skupiny, jako jsou Asiati, Hispánci, Latinoameričani, Černoši, Afroameričani, původní Američani, tedy Indiáni, Severoafričani, obyvatelé Havaje, obyvatelé Středního východu, Aljašky, LGBTQ+, lidé s kognitivním postižením nebo fyzickým postižením, kteří jsou hluší nebo mají problémy se sluchem. Tohle musí daný film splnit, aby se stal Dčkovým filmem. Pro každou další kategorii se to samozřejmě stupňuje. Přeskočíme tedy Cčka a Bčka a podíváme se rovnou na to, co musí splnit ti nejlepší z nejlepších. Proto, aby mohl film dosáhnout standardu A, musí splnit jednu z následujících podmínek. Podmínka první. Alespoň jedna z hlavních postav nebo většina vedlejších postav musí být zastoupena následující etnickou skupinou lidí. Následuje opět seznam o něch etnických skupin, jako z Dčka. Nebudu se opakovat. Podmínka druhá. Alespoň 30% všech vedlejších nebo důležitějších rolí musí být zastoupena z následujících dvou skupin. Ženy, rasové či etnické skupiny, LGBTQ+, lidé s postižením. Podmínka třetí. Hlavní dějová linka filmu musí být kolem lidí z následujících skupin. Ženy, rasové či etnické skupiny, LGBTQ+, lidé s postižením.
A tohle je podle mě ten důvod, proč dnešní filmová tvorba tolik upadá a proč se už nyní, když tato pravidla ještě neplatí, filmoví tvůrci snaží diváky připravit na tuhle změnu. Je to tak jako každý jiný biznis. Je to o penězích. A cena filmového Oscara je pro daný film nebo pro dané tvůrce obrovskou reklamou a tím pádem i velkým finančním boostem. Je to také prestiž a stejně tak, jako se chce třeba každý hokejista dostat do NHL, každý fotbalista do anglické ligy, tak se i každý filmový tvůrce snaží dostat až na ona prkna filmové akademie, kde jednoho dne převezme zlatou sošku Oscara. Jak jsem říkal na začátku, já osobně nemám vůbec nic proti byť jedné skupině lidí, o kterých tu padla řeč. A jsem velkým fanouškem a obdivovatelem spousty herců či tvůrců z těchto skupin. Ale prosazovat diverzitu na úkor filmové tvorby, to mi prostě přijde zvrácené. Ať dělají filmy ti nejlepší bez ohledu na to, co mají mezi nohama, nebo jakou mají barvu pleti, nebo bez ohledu na to, kde se narodili. Já chci vidět kvalitní, dobře natočený a výborně zahraný film a je jedno, kdo bude hrát hlavní roli nebo kdo bude stát za kamerou. Filmová akademie bohužel tenhle můj sen nebo tuhle mou touhu roztříštila tím, že v tenhle moment a v každý jiný moment může být potenciální kandidát na Oscara vyměněn jen proto, že se prostě narodil podle nich se špatným pohlavím nebo na špatné straně zeměkoule. Na závěr vás jenom chci poprosit, abyste nehejtovali nikoho z oněch skupin, o kterých jsme tu mluvili, protože ti lidé za tahle pravidla nemůžou a jsem si jistý, že mají z drtivé většiny stejně rozumný názor jako vy nebo já. Může za to prostě jen skupina blbců, kteří jsou tak jako všude jinde, bohužel, vždycky ti nejhlasitější.